Hned tři ukázky zásahu profesionálních hasičů i takovéto vyproštění osoby z havarovaného vozidla uvidí návštěvníci v pátek 11. září na Krakonošově náměstí v rámci Dne záchranářů. Trutnovští profesionální hasiči tam oslaví 65 let od založení sboru. Každý výročí nebo každý narození se musí slavit. My slavíme teda jednou za 5 let, když jsou buď kulatý nebo takzvaný půlkulatý. Představíme se samozřejmě my, protože my to spolupořádáme s městem Trutnovem. Tímto jim chci poděkovat za jejich spoluspořádání. Kromě profi hasičů se představí i další složky integrovaného záchranného systému. Zdravotnická záchranná služba, dobrovolní hasiči, horská služba, městská policie, BESIP a báňská záchranná služba, ale také Trutnovská zdravotnická škola. Vzhledem k tomu, že jsme naposled na náměstí předváděli techniku před 5 rokama, tak novinek máme určitě celou řadu. Mezi tu nejvýznamnější bych asi uvedl nový automobilový žebřík 30-metrový Magirus se zalamovacím ramenem a pracovním košem. Dále je to určitě nový technický automobil chemický. Potom je to automobil s kontejnerem na nouzové zastřešování budov. Tam je zajímavost, že tento automobil je předurčený pro zásah v celém Královéhradeckém kraji, nejenom tady u nás na okrese. No a v neposlední řadě je to i nová cisternová automobilová stříkačka se speciálním řezacím a hasícím zařízením Kobra. V roce 2019 jsme měli 661 událostí, kde asi 20% byly požáry, 25% zásahů byly dopravní nehody a více jak 50% byly technické zásahy. Program bude připravený pro celé rodiny. Své znalosti si prozkouší i malé děti. Máme připravený stánek preventivně výchovné činnosti hasík, kde si děti budou moct jinak prověřit a ověřit svoje znalosti, ať už třeba v tom, jak správně nahlásit mimořádnou událost. Budou zde připraveny i drobné soutěže. Den záchranářů 11. září začne v 10 dopoledne a skončí v 17 hodin.